A chtěl jsem vám říct něco o stojanu a už mi to jede. Já. O, teď se ukázala vlna, pěkný. Tady ten revír je poměrně mělký celý. Tam, co chytám teď, tak je 1,5 metru vody, bláto. A pozor, teď mi jede pod větve. Vždycky, když... do prkvančic. Ten byl dobrý. Ten byl dobrý. Ještě jsem nenahodil druhý prut a už mi frčí druhá. Jo. Tak to má vypadat, když to funguje. No, já jsem nedořekl o tom revíru, chytám, kde je 1,5 metru vody a chytám na rozhraní bláta a tvrdýho dna. Není to moc daleko od břehu a ten mi dělá úplně to samé, co tam ten. A tenhle je menší. Když máte u břehu větve, nikdy nezdolávejte s prutem nahoru. Vždycky tu špičku dejte pod vodu, abyste se dostali vlastcem pod ty větvičky, co jsou převislí do vody. Aby se vám tam nezamotal kapr. To je přesně tady. A už je tady na druhé straně. No, tohle je pikolíček. A je tam. Tak to byl začátek, jak se patří. Už mám zase nahozeno. Tak mi dají kapříci chvíli, abych vám něco řekl, kde se nacházím. Já mám strašně štěstí, že jsem se narodil v Kolíně a tady na Kolínsku a vůbec tenhle ten kraj je plný rybníčků a já na ně strašně rád jezdím. A i tenhle ten rybníček mám rád, protože jsem tady začínal rybařit jako kluk a pamatuju si tamhle na druhé straně na Kolínko mi zabrala štika, měla přes metr a byla to moje první obrovská ryba, kterou jsem nevytáhl, protože nakonec jsem jí vyříz, ale do mé paměti se vryla tak silně, protože to byl první velký souboj s obrovskou rybou přes metr, nějaká prostě obrovská kudla to byla. No a na ty rybníčky se rád vracím a tady vzpomínám a proháním tady místní kapříky. Rád zkoumám, kolik narostly a kolik jich tady je. Minule jsme si říkali něco o batožině a dneska bych se vám chtěl říct něco o své výbavě, kterou používám. Začnu stojanem, ten je pro mě hodně důležitý. Já jsem měl období, kdy jsem na takovouhle rybařinu používal hlavně vidličky kvůli skladnosti, ale když do nabídky přišly takovýhle stojany, tak jsem se zase vrátil zpátky ke stojanům. Tahle ten stojan je úžasný v tom, že je strašně maličký, když se složí. To opravdu prostě jenom takováhle záležitost. Má to teleskopické tělo, rozkládací nožičky, dají se k tomu dokoupit hrazdy, které potřebujete, úzký, široký. Já jsem si vybral ty uší, protože když ty pruty do toho dáte, tak ono to hezky vypadá, nezabírá to hodně místa. A ten stojan upřednostňuji proto, že vůbec nemusím řešit, když je stvrdlá hlína, nejdou tam zapíchnout vidličky, nebo když jsou kameny, nebo když je beton, nebo nějaký hráze, prostě ten stojan vezmu, během minuty ho mám rozložený, postavím, dám do něj pruty a mám to vyřízený. Takže tehle ten stojan od Signetu je parádní záležitost.
Na tohle kapříka jsem čekal 20 minut, ale pěkně mi zamotal šňůry do sebe, beklet se mi zachytil od druhý vlasec, takže mi trošku znepříjemnil život, musel jsem vytáhnout oba pruty, rozmotat to. A je to další kapřík. Na stojanu mám takovýhle pěkný pípáčky, signalizátory. Jsou to od Flyzaro Q9, RGBčka, je to ta nejvyšší řada, protože já mám rád, když jsou pípáky hodně spolehlivý a na tyhle pípáky se opravdu můžu spolehnout. Mám 4, protože když jezdím ven do Francie, tak použiju všechny 4, ale rád je používám i na takovýhle krátký několika hodinový vycházky. Pod signalizátorem mám bobiny. Přestal jsem používat klasický swingery, protože bobiny mají lepší skladnost. V podstatě tam mám pořád namontovaný, nemusím s nimi nic dělat. Když jsem venku a daleko vyvážím, tak si akorát pod tělíčka přišroubuju přídavný závaží, hodně si to zatížím, takže zase je to hodně univerzální záležitost. A co je důležitý, tak na bobinách mám koupený nový hlavice, u kterých se dá štelovat přítlak. To je docela jako důležitá věc. No a pruty používám od Trackeru 10stopý propely. Jsou to pruty 3,5 libry. Člověk by řekl, že to je strašně tvrdý, ale tyhle ty pruty pracují velice měkce příjemně a pro mě jsou to nejuniverzálnější pruty, s kterými jsem se kdy setkal. Už jsem si na ně natolik zvyk a ošahal, že můžu říct, že to jsou nejlepší pruty, které jsem kdy měl, protože s nima můžu chodit na takovýhle krátké vycházky, můžu s nima chytat i malý kapříky, ale můžu jim pořádně naložit, hodím s nima i 130 metrů, anebo je používám na vyvážku do člunu a zdolávám na ně ty svoje největší kapry, který prostě chytám 20, 25 a víc kilo. Takže to jsou pruty a pozor, to jsou pruty, signalizátory a bobina v akci. Tak tohle bude asi menší rybka. Ne, byl to jenom přejezd. Ukvapenej, měl jsem to tam nechat. Další záběr, mi to rozhrčel. Tady ten revír je dost zabahněný, ale on je úzký. To vidíte z těch leteckých záběrech. A kraje toho revíru sem a tam objíždějí kapři, tady podle těch břehů. A je to vytlučený jako docela dost od břehu, řekl bych i 10-15 metrů. A potom to přechází na bahínko a já chytám až za tím tvrdým, až na tom měkčím bahínku. Tak tady je pod tím dubem, budou určitě napadaný větve. Musím trošku, už tam cítím. Jo, dobrý, není velký. No a na tom měkčím podloží na tom chytám. Tam se hezky rozpouštějí ty PVAčka nahoře na tom bahínku. Ty kapři si tam rádi vyzobávají i přirozenou potravu. A nebo to ucejtěj Lumix, který je na tom PVAčku v těch peletách a přijedou k tomu a nasejou si moji nástrahu. Tak, to byl tady kousek za krejček, ale tentokrát je držel. 8 Predator, 10 medová popka. To vidím, že jim dneska šmakuje. Měl jsem tam i jiný, ale tohle jim dneska frčí.
čtvrtý zdolený kapřík a jsem si téměř jistý, že není poslední. Ještě něco málo o navijácích. Když jezdím na krátké výpravy, používám menší typy navijáků. Tohle to jsou konkrétně Shimano Ultegry 5500 cívečka, ale i s touhle malou cívkou dokážu suverénně hodit za hranici 100 metrů. Když potom jedu na výpravu, kde potřebuju daleko vyvážet, jenom si přehodím na tenhle prut jiný naviják s velkou cívkou 14 000. Jenom malá technická, když budete používat takovýhle úzký hrazdičky, položíte ty pruty do stojanu, naučte se dávat kličky takhle pěkně nahoru, potom vám nebudou překážet při záseku. Já jsem vám teď vysvětlil a doporučil věci, které používám já, které mám vyzkoušený, na který je 100% spoleh a mají obrovské výhody. Ale když použijete vaše věci, teleskopy, trojděličky, prostě to, co máte doma a budete tu techniku používat tak, jak si ještě ukážeme v budoucích dílech, tak budete chytat kapry stejně úspěšně jako já. Právě jsem vám chtěl říct něco o vlascích, ale řeknu to, až tohohle kapříka zdolám. Jak je tady málo vody, tak vždycky vidím, jak vyletí k hladině, rozčeří tam vodu. Určitě vyplaší i spoustu jiných kaprů, který jsou tam s ním. Ale pak jen tam stačí zase hodit nějaký dobroty a oni připlavou. Lisec! Dobrý den, pane Lisec! Má tam nějaký šrám na kůži. Ale pojď, budeme se na to podívat. Ten šrám, co má na kůži, může být ještě po výtěru, protože nebude to dlouho, co se tady ty kapříci třeli. Rychle pustit, nahodit a dalšího. Důležitou součástí jsou i vlasce. Já používám od Carprasu Total Crossline verze Cast. Tady ta verze je určená především k nahazování a k dalekému nahazování. Ty vlasce jsou velmi jemné, podajné, krásně se odmotávají z cívek. Mají takovouhle křiklavě zelenou barvu, tak jsou hezky vidět i když je šero, nebo hlavně když je tma. Mají velmi dobrou pevnost, já tady používám 25, téměř celý rok tady na ty krátké výpravy používám 25 a nemám prostě problém, že bych ty ryby trhal. Když používám takovýhle křiklavý barvy vlasce nebo pletený šňůry, tak nikdy ten vlasec neuvazuju až ke konci k olůvku, ale vždycky mezi to dám materiál, nějaký lídr, šokový vlasec, ujímaný vlasec nebo pletenou šňůru, která má čirou barvu anebo nějakou hnědou, která splyne s tím okolím a kapří tolik neviděj. Je to především důležitý na čistých vodách. Ale nejvíc používám ujímaný vlasec. Ujímaný vlasec znamená to, že na jednom konci ten vlasec má průměr 25 a na druhém konci má průměr 50. Jsou to 12-metrový lídry. Je 5 kusů na cívce, vždycky si odmotáte ten jeden kus a s tou 25 to navážu na tu 25
ale na konci, kde je ta 50, tak je dostatečně silná, můžu prostě s tím pořádně švihnout, anebo když ten kapr zajede do nějaký větívky přes nějakou lavici, tak mi to samozřejmě neutrhne. Dělá se to ve 3 verzích, vždycky to končí 50, ale začíná to na 25, 28 a na 30. Tohle je geniální výrobek, produkt, bez kterého se dneska už neobejdu. Velkou výhodou je to, že když se používají šokové vlasy třeba 50, 60 a naváže se na tu 25, tak tam vzniká velký uzel, ale tady díky tomu, že to je teda kolnický, tak na jedné straně si navážete hezké 25 na 25, ten uzlík je malinkatý, nevadí to potom při nahazování, ten uzlík se nezadrhává, anebo se prostě nezahrdává v očkách, takže ujímaný vlasec od CarPrus, výborný doplněk. Tehle kapr mi zabral minutu po náhozu, tentokrát jsem tam dal devilovou popku a PVAčko jsem nabustroval novinkou, která kolem sebe dělá veliký mrak a má na tom mraku nanesený esence a chutě, skvěle to funguje. No, slyším, že už mi to zase jede, takže tohle rychle pustím. To je mazec. 2 záběry skoro najednou. Tak, tomuhle říkám aktivní rybařina. Je možná ještě o něco větší než ten předchozí. A jeden z posledních výpadů. Pojď. Tak. Tak jste to viděli. 2 záběry najednou. Tohle je nejdelší ryba, co jsem chytil. Má 70 cm. Tahle jediná ryba byla chycená. Je vidět, že rybář přede mnou s ní neuměl zacházet. Ale věřím, že se brzo vyhojí, zahojí a bude v pořádku. V dnešním díle bude nejdůležitější informace, jak správně nahazovat. Drtivá většina rybářů nahazuje tak, že vezme samozřejmě prut, nahodí, nechá vlasec volně letět, olovo dopadne na hladinu, letí kolmo dolů a svojí vahou se často zaboří do bahna a často tam stáhne i nástrahu. Potom mnohem déle trvá, než ryba nástrahu najde a udělá záběr. Já nahazuju tak, že mám vlasce zaklipované, anebo mám na vlasci značku, nahodím, buď to nahodím s klipem, vlasec se mi napne a když cítím, že je na konci klipu, dopadne mi olůvko na hladinu, já potom prut vezmu a mírně ho zvednu nebo ho dám do strany, tím pádem olůvko dostanu do skluzu, nepadá mi kolmo dolů, ale mírně se položí do bahínka a samozřejmě tam dopadne i nástraha s PVAčkem a ryba tuto nástrahu mnohem rychleji najde. Když nepoužívám stužené návazce, má to i obrovskou výhodu, že si tím šikmým tahem, tím šikmým dopadem tu montáž hezky od toho olova srovnám. Ale nejdůležitější je to, že to olůvko s tou nástrahou i na ten měkký sediment hezky dopadne a záběry dostávám mnohem rychleji. Tohle je hodně důležitá informace, je potřeba se to naučit, nejde to hned, ale jakmile se to naučíte, tak budete chytat kapry, jak to tady vidíte. Na tomto prutu mám vlasec zaklipovaný, takže náhod provedu tak, že nahodím. Musím tady sedět v podřepu, protože nade mnou jsou nízké větve. Směr mám daný. Šup.
nahodím, čekám, až to doletí na klip teď. A jak to doletí na klip, dopadne na hladinu, prut dávám za sebe a cítím, jak mi to dopadne na dno. Tím pádem jsem to olovo dostal do skluzu, hezky se mi to narovnalo a je to tam připravený na záběr. Po náhozu si dám na vlasec backlead. Je to tady to, zadní olůvko se taky tomu říká. Bez tady toho nejedu nikdy na ryby. Po každém náhozu si každý vlasec tímhletím olůvkem přilepím ke dnu. Je to velmi důležité, protože rybám hodně vadí, když jsou vlasce těsně nad dnem, když jsou napnutý. Oni to velmi dobře vnímají, velmi dobře to cítí, takže já pomocí tady toho malého olůvka si ten vlasec hezky přilepím na dno. Ty ryby se mi pak s větší důvěrou pohybují v tom mým místě, kam nahazuju, nebo kde si i trošku někdy třeba prokrmím, tak vím, že ty ryby tam s větší důvěrou jezdí a dočkám se více do záběru. Pam, padadá! A další. Jo, tady mám nějaký klacek. Předtím to byl lisec. Ne, předtím to byl šupináč, teď je to lisec. Ať se to nezdá, tenhle kapro má 59 cm. Ztratil jsem přehled, kolikáté to je kus, ale to je jedno. Zachytal jsem si parádně. Nezapomeňte, důležitá je technika nahazování, backleady a příště si něco povíme o krmení a taktice zakrmování. Tak se mějte fajn.